Následující tři ukázky pochází z knihy Válka s mouky, která vznikla jako varování před rozpínajícími se nacisty. První pojednává o výskytech neznámých mlhů na veřejnosti. Ty jako malé dítě, chudinka, vlastně bych se s ní měl opravdu oženit. Ale rodiče to prostě nemohou pochopit. To je celé. Rý je umělkyně. Filmová umělkyně. Ještě sice nehrála, ale umínila si, že bude největší herečkou všech století. Bože, jak je možné, že ji mám tak děsně rád? Je to láska nebo bolest? Nebo patří ta nesmírná bolest k tomu, že ji miluju? A B? Víš, nač myslím, že by se tady na ostrově dal dělat báječný film. Výtečná myšlenka, Draušku. A jaký film? Představ si, že bych na tomhle ostrově mohla být Robinsonka. Že je to ohromně nová myšlenka. Ano, a jak by se na ten ostrov dostala? No, víš, prostě, naše jachta by v bouři ztroskotala a všichni byste utonuli. A Fred taky? Fred už umí výborně plavat. Tak Freda by musel sežrat žralo. A jak dál? Mě by bezvědomě vrhla ona sem na břeh. A kdo by tě tady našel? Nikdo. To bych potom nebyla Robinsonka. Bylo by to skvělé, celý film bych hrála sama. Co bys tady po celý film dělala sama? Koupala bych se nahá a zpívala na skále. Přece bys nehrála celý film nahá. Proč ne? Co by na tom bylo? A potom by mě unesla velká černá gorila. A jak by mě nesla v náručí, vystoupil by z pralesa nádherný divok a skolil by. A zavedl by mě do tábora kanibalů. Tady žádní kanibalové nejsou. Jsou. A ten mladý by se do mě zamiloval. Třeba náčelník. A pak mě celou ovinul perlami. Co je celý? A pán zabil nějaké zvíře. To nic nebylo, nejspíš nějaká ryba. Tam vidíš, když ono to mělo takovou divnou hlavu. Co chcete? Co chcete? Naj. Naj? Já nemám žádný nůž. Nic se nedělám. Neboj se líp. Knife? Tak co vlastně chcete? Knife? Co? Utup! Lí, něco pro tebe mám? Lily Valley, bohové mořští, čili tritódi. Ti přišli dát hold. Mám ti vyřídit, že od té doby, co se Venuše vynořila zpět, ani žádná umělkyně neudělá takový dojem jako ty. Na důkaz svého obdivu ti posílají tady tři perly. A vždyť to jsou perly, to jsi našel v písku? Ale jí, drahoušku, perly co nejsou v písku. Na mou duši, to přinesli ti tritóni. Chtěli ti to dát osobně, ale když jsi si teď bála. Ty jsou tak ošklivý, ale Abe, to jsou báječné perly, já mám děsně ráda perly. Ty se jich nebojíš? Bojím, Abe, dostat mě odsud. Pojď, pomohu ti do lodky a vez na sebe pláč. Ne, Abe. Jde za metu tady umlou. Koukej, mami, koukej, mlo. Je tu někdo? Brr, ten je ale ošklivý, pojď odpud, miláčku. Nekouše. Ty umíš mluvit, vždyť si mlo. Mami, já se ho bojím, cože? Tati, proč je ve vodě, proč je tak škaredý, proč? Řekni dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Dobrý den, dobrý den. A, ty opakuješ, se tím řekne. Řekni Grex. Řekni Grex. Pan Thomas Grex. Pan Thomas Grex. Tak ty drž hubu, až budu hotov. Tak ty drž hubu. Teď ještě musím uklidit tu opic. Dobrý den, pane. Kdo to tady mluvil? Těší mě, já jsem Andrea Šelcery, a kdo jste vy? Já jsem Viga, ředitel zoo. Grexy, hej Grexy! Ale pane, co se děje? Grexy, co? Co to má znamenat? Omlouvám se, pane, Andy, to nemáte dělat, nemáte obtěžovat lidi svým blábory. Pardon, pane, nic krátko nezná. To se musí vyšetřit. Andy, teď mám pro tebe samé problémy. Na, vem si noviny. Jsou na Marsu lidé, mám to číst? Něco jiného. Zvítězí v letošním
Derby, Pearl and Beauty, nebo Gobernador. Andy, přišel se na tvé podívat učený vědec. Těší mě, já jsem Andreas Schilcery. Jak to víš, že se jmenuješ Andreas Schilcery? Mám to tady napsáno, pane Andreas Schilcery. Ano, pane, každý den. A co tě nejvíc zajímá? Politika, soudní sín, dostihy, kopaná. Viděl jsi někdy kopanou? Ne, pane. Tak proč to čteš? Protože je to v novinách. Politika tě zajímá? Ano, pane. Bude válka? To nikdo neví, Andy. Německo buduje nový typ ponorek. Paprsky smrti dokáží obrátit celé pevniny v pouš. To jsi četl v novinách, ne? Ano, pane. Svítězí v letošním derby Pelham Beauty nebo Gobernador? Co myslíš ty, Andy? Gobernador, pane. Ale pan Rex myslí, že Pelham Beauty. To stačí. Pošleme sem odborníky z oboru. Synu, tady na té Vltavě se stejně loví lejvík. Co říkáš? Máš pravdu, tati. A tati, není tamhle to, není tamhle to sumec? Co, kde? Já nic nevidím. Tamhle. To nebyl sumec, synu. To byl on. Mlok. Tati, co je vám, se celý časete? On. Je najednou nějaká zima, synu. Půjdeme domů, synu, pojďte. Ne, já jsem to zavinil, synu. Já? Co jste zavinil? Moje vina. Pojďte, to já to zavinil. Já ho vpustil. Je to jen moje vina. Co jste pustil? Jaká vaše vina? Mlci. Moře, už přijde, už jsem, synu. To je ten moje vina. Jak to moje. Prosím, přečti mi něco v novinách, ať se měla to usíma. Tati, vy jste měl pravdu. Co se děje, synu? Prezident se vzdává úřadu, mladci obsazují Československou republiku. Ukaž, už mi to. Ah, pane bože. Doufám, že naši ti odpustí.